Když jsem kupoval auto, tak mi prodejce v autobazaru řekl, pane, to auto nebylo bourané. No a když jsem ho dovezl domů, tak jsem zjistil, že to tak úplně pravda není. A právě proto, aby ani vy jste nebyli uvedeni v omyl a přesně věděli, co kupujete, připravili jsme pro vás web. Web, na kterém zjistíte mnohem více informací, než je tomu běžné. Pojďme se na ten web podívat. V internetovém prohlížeči napíšeme adresu www.martinštěrba.cz/prodej a zobrazí se nám tyto inzeráty, nebo všechny inzeráty, které jsou aktuálně v nabídce. Vyberete si ten, který vás zajímá, a my se podíváme třeba na tento rodinný dům. A hned nahoře vidíme několik záložek, které jsou zcela zásadní v tomto inzerátu. Na prvním vidíme fotografie, které znáte i z jiných realitních serverů a můžeme si je prohlédnout. Samozřejmě nejsou to zdaleka všechny fotky, které máme pro vás připravené, ale jenom ty pěkné. A na druhé záložce je potom video, kde si můžete prohlédnout video prohlídku, tak jak jsme ji natočili, tak abyste viděli ty nejpěknější části domu a mohli si dům projít a prohlédnout. A na další záložce Street View zobrazíme panoramatickou fotku nebo virtuální prohlídku od Google, takže můžeme si projít celou ulici a podívat se na okolí, kde jsou jaké domy, kde je zastávka MHD, jak daleko je to do obchodu a podobně. Stejně tak potom na konci je mapa, kde je přesně zobrazená nemovitost, takže můžete si podívat. Na záložce 3D panorama vidíme 360 stupňové snímky a můžete se podívat na fotky výhledu od oken nebo zahrady, přesně tak, jak byste tam skutečně byli. A dole pod fotkou jsou další záběry a můžete si projít vlastně celou zahradu nebo celý dům, tak jak vás zajímá. A nebo překliknout na poslední záložku, což je virtuální prohlídka. A tady můžeme dům skutečně projít, tak jako kdybyste tam byli. Červené terčíky zobrazují další místnosti, kde se můžeme podívat. Takže když si řeknu, že chci jeden pokoj, přecvaknu, podívám se do dalšího pokoje a takto si můžu projít celý dům, nebo tu část, kterou jsme pro vás nafotili, tak abyste ji viděli skutečně tak, jak byste tam byli. Další věcí, která v tomhle zobrazení je zajímavá, je tady ta ikona dole, kde je zobrazený půdorys a my se můžeme překliknout do kterékoliv místnosti, kde je právě ten foťáček nebo kde je vyfocená 360° fotka. Takže překliknu se rovnou do koupelny, můžu se podívat, jak vypadá koupelna v tomto domě. Pokud to samé zobrazíme na tabletu nebo na mobilu, zase si najdeme internetové stránky martinštěrba.cz, vezmeme si ten inzerát a tady dáme virtuální prohlídku, takže stejnou záložku, jako tomu bylo na počítači. Tak jakmile se otevře okno, tak uvidíme podobné zobrazení, jako bylo v počítači, že zase si můžu projít jednotlivé místa. Navíc, pokud telefon otočím a přepnu se do zobrazení pro virtuální realitu, dojde k rozdělení na tyhle dvě části. A pokud máte tyhle brýle na virtuální realitu nebo brýle od Google, kartonové brýle stojí asi 100 Kč, tady tyhle stály o něco víc, ale možná to budou mít vaše děti a dosuneme to do boxu, tak je možné si právě takto prohlédnout celý dům, tak jako kdybyste byli přímo v té místnosti a celý dům si, nebo celou nemovitost si prohlédnete ještě daleko předtím, než se skutečně fyzicky potkáme na prohlídce. No a kdyby to bylo málo, tak samozřejmě pro vás máme tady další informace, popis, který je určitě důležitý. Tak jak jste viděli, naše internetové stránky nabízí spoustu pokročilých funkcí, a to i třeba virtuální realitu, díky které si dnes můžete pohodlně projít vaši vybranou nemovitost. Jestli vás zajímá více informací a chcete přijít na prohlídku nebo
chcete se podívat i na věci, které jste na webu neviděli, tak nám napište. Rádi vám je pošlem. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.